Krucinka utírá kolo. Jako pozor nohama. Tak, teď se mi akorát podívala. Lucí, teď jsi mediální hvězda. Lucinko. Hele, Lucinko, a jinak, co to Bobo? Ukaž. Máš tady Erši. Bobo, bebe. Lucí, klid. Se tam zatím vles, než se tam nasoukáš. Čišky, no, musíš si sebrat čišku. Nádherně, no. Já mám ještě mokrý vlasy. Měla vystrčit hlavu z okna. No. Přírodní fén. Ano, přírodní fén by měla to takovou. Vememe si tu vodu sebou, ne? Ale ono to je kousíček, jo. Že to nemusíme táhnout. Tak, ještě pasky namažou. To jsem právě myslel, aby Ada jde přes Wimperk. No. Jsme se mohli tak z Wimperka už s náma. Jo. Počkej, čeho? Tady, že se zastaví před páteční cestou. O, takhle, aha. A kde on je teď? Kde ale, on? Ale teď je krásně vidět, teď by bylo škoda, kdyby jsme to nespustili. Tak, jim to. No. Krámky. Cesta nádherná, to je to fakt takový tankodron, co má díra, jestli nedalo jet. Jo. Krásně je tady. Víš co, Zuzi, mám. Já ještě počkej, přemýšlím, kolikže je to hodin. Ono je 10:30. Já vezmu Lucince sebou tu přesní dáš. Ne, to jde až tak. Pojď, jde auto. Já tě vidím, Lucí. Přička. Tady je Přička. Přička. Tak, autík je nahoru. Dejte tě šišu. Pojď! Honem! Honem nebo tě chytím? Šišu? Honem nebo tě chytím? Já tě chytím. Ježiš, co to máš? Šišku! Šišu! Ježiš, dej mi šišku! Pojď sem, tady tě chytím. Ano? Kde bydlí krteček? Čekající na ty borovce. Tak jde jen, tak se zastavuje u Lucince, všechno ukazuje, tak jenom ukazovat. Lucíku, pojďme nahoru. Se jde podívat na strom veliký. Tam je velký strom. Velký strom, Lucinko, je tam v lese. Kde je teta O? Tady. Tady. Teta O jde? Teta O jde. A kdo tě vede za ručičku? Teta. A jak se jmenuje ten děda? Go. Aha. A kde bydlí? Ve? Ve. Ano. Lucí, co dělá děda? Funí, viď? Funí. Mami a tato je o i tady o a. Ano. O a. To není foťák, Lucy, to je kamera, víš? A teď jde. Tak, Karlo, jdeme. Pojď, Maženko, pojď. Cíku, tady si rozdala tu hromadu sněhu zimě. Tam byla ta hromada velká. A proč bečíš tady, kůl? Auto pojede. Už máš babi jůc, ní? Tak
Pojď, Filip, tak pojď. To je Filip. Víš, tak jenom taky hor? Klouzačka. Tady není klouzačka, zrovna Lucinka. Tady je houpa. Houpa. Pod košem, já bych štípla. Počkej, co chceš dělat? Ty chceš dolů? Tak počkej, dáme Káju dolů. Pozor. Dáme Káju dolů. Jdeme to asi? To je takovej tento, A když padneš, tak prohráváš. Dobrý. Tak teď se takhle chytneš, pojď, pojď. Taky houpej. Opatrně, jo, musíš se podržet. Jaký kolešek, ty mohla to zkusit. No, to je daleko, bych kroky dá. No a teď tam? To zvládneš? Tam nedošáhneš, babi pomůže. Tak, Kája je šikovnej. A tady, tak. Tam. No tam už nedošáhne Kája. Kájo, koukej. Já taky. Tak mi bavit, buď. Teď jsem tam. No a teď nemůžu. Jsem tady, jo? Tady dolů půjdeme. Teď ještě jednou to zkusím. Já bych radši z kopce. Nebo jsem to spletla, nebo tudy? On říkal po lávce, že půjdeme. Tady dolů, no, po ty dřeviny. A proč si myslím, že tam je dozadu? On tady na čápa se podívá. Tam ještě v zimě, byli to byly všichni tam. I se mnou. To byly v zimě. Máš nějaký odřený koleno? Jo. Ty máš nějaký odřený koleno, Kájo? Jo, no. Odřený koleno, protože jsem spadl na kládek u babičky mlíko visí. Včera? Jo, včera. Aha, jak jsme odjeli, jo. Nic nesmí, víš, že mi strakne žaludě, víš. Pak sníš dvakrát. Tak aspoň všem přičem. Jo. Jo. Cí, počkej, ne, tady mi budeš ručičku. Jo. Dej mi ručičku a já ti dám kamínky. Dej mi ručičku. Tak teď tady můžeme házet, ne? Cíku, hele, tady máme kamínky. Kajku. Já byl prozíravě. Ale dáme, vidíš, kachy. Ty, to jsou pořádně, ty kachy černé, je pěkně velký. Cíka hází do vody. Tak já, Kájo, ještě se dívej na tetu LG. Já si tady takhle sednu hezky. To nejsou asi divoký tohle. Jsou. Jo, takhle velký tohle. Ano. Jsou daleko. Jsou klasické kachny divoké. Kachna z Jímovu, jak se to říká? Z Jímovky? Tam je žíza. Jo. Mám za dobře. No tak teďko nasednu, tak ty budou mít tady hlavu mladí, tak to bude hezky tady někdy v létě. No oni tu jsou, tu hnízdí. No to věřím, dáme místa dost. Ty seš krasavec, no, když je takhle obrázek. Víš, tam je tohle to bílo? Co tam je? To je hoho. Pila? Sila, no tam byly statky, bývaly statky, nový svět. To je potápka. Teď se usuší, že se to dává na zahrádku, aby dostal kytičky. Jo, potápka, hoho. Tohle je pro kachny a pro ty ptáky, tady ty ostrůvky ideální. Mm-hmm.
Tam na ně liška nemůže nic takového. Tak. Liška plave, ne? No jo, ale tak aby byla ve vodě, to ne. Ne? Teď se vím, co tady všechno může žít. Musí po jednom. Pane. No je, když přidáme jeden kamínek a řekneme, jaká je to ryba, tak tohle je co za rybu. Tohle je akarát, teď tam jednoho přísavníka. Ale to je stejný krásně zvrvit. To je přísavník. Nemáme, počkej. Jehličí najdeme, jo? Hele, zeptáme se tatínka, jestli máš tě kamínky. Tatínek, už se nevím. Chceš ještě házet? Lucí, Lucinko, kouk, koukni se na mě. Lucí. Kluci. Ale to nespadne. Už nehází. Už nelopatuje. Mňau. A Lucí. Kde to má? Ještě asi hodně energie, babičko. Když můžu já se lopatou, viď? V květnu skoro. Ty vytečky.